Nevím, jak to ve svých bytech máte vy, ale já tohleto místo u televize miluju, protože vždycky, když si sem dřepnu, kleknu k tomhletomu stolečku, tak to znamená, že před sebou mám něco, co mě baví, co mě zajímá, co můžu rozbalit a co můžu otestovat. No a co to je dneska? To už asi dobře vidíte. Blue Scout Rock Buggy, tak se jmenuje celá tahleta věc oficiálně, no prostě jednoduše. Modrý auto na dálkový ovládání od Vicky hraček. Ale aby jsme ho mohli otestovat, no tak ho musíme rozbalit. Takže, co je v balení? Odevřem to, vezmeme to velmi bezohledně, prostě z té krabice. Vyrveme tu vnitřní krabici, v ní vidíte autíčko, v ní vidíte dálkové ovládání, všechno je to připoutáno takovýma těma plastovými věcma, takže já si jdu pro něco, čím to odcvakám a pokračujeme v rozbalování. Co v balení najdete? Samozřejmě bukinu jako takovou, která sama o sobě už v tuhletu chvíli vypadá velmi dobře, protože má hodně slušný odpružení, měla by projet v podstatě cokoliv. Tady vidíte čouhající anténku a jedna další zajímavá věc, tohleto je sice taková plastová věc, která napodobuje motor, ale zepředu to má čočku. Tahleta bugina má totiž kameru a můžete ji řídit mobilním telefonem a sledovat online přenos toho, co vidíte bugina. Tak je tady dálkový ovládání, který má plyn, předpokládám nějaký směrování, na to se taky za chvíli podíváme. Potom je tady ještě k tomu dálkovému ovládání takovýhle pytlík, který obsahuje takovýhle držáček, který si nasadíte sem na to dálkové ovládání a můžete v něm mít případně i mobil. No a potom v poslední krabici mám ten už tady. Předpokládám, najdeme všechny akumulátory, nabíječky a další věci. Je to přesně tak, jak jsem říkal, jsou tady baterky, které budou do ovládače, je tady akumulátor, který bude do autíčka a je tady USB nabíječka. No, všechny věci můžeme zahodit bokem, to důležité je tady, sestavíme to dohromady, nabijeme, no a potom hurá ven. Tak, baterky jsou uvnitř auta, uvnitř ovládače. Auto už je tamhle na poli a když se rozhlídnete kolem, tak je tady poměrně dost terénu na vyzkoušení. Tak je pojďme vyzkoušet. Tady ještě jednu vychytávku na ovladač, si totiž můžete přidělat takovýhle držák, do něj umístit váš telefon, spustit aplikaci, v aplikaci zmácknout správné tlačítko a v tu chvíli vidíte to, co vidí vaše auto, které je osazené kamerou. Zase na začátku, teda vlastně jako na konci, ale na stejném místě jako na začátku, před sebou vybaleného a otestovaného Blue Scouta, čili modrého průzkumníka, autíčko na dálkové ovládání s integrovanou kamerou, kterým můžete třeba prozkoumávat vzdálené kouty zahrady, nebo dělat cokoliv, co kluci, když jsou malí, rádi dělají. A nebo dělat cokoliv, co dělají kluci rádi, i když jsou velcí, ale uvnitř mají pořád malé kluky. No prostě, jestli chcete hračku, dálkově ovládané autíčko, s kterým se vyblbnete, ať je vám 5 nebo 50, tak tohle je dobrý tip. Já jsem si to užil výborně. Red Scarab, Goliáš, Green Monster a Blue Scout. Aršička Rock Buggy zakoupíš v prodejnách Vicky a na vickyhračky.cz. To nejlepší od Vicky.